dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji uctivě. Dobrý večer. Mě ohromně teď zaujala ta německá mis, která poprvé se vlastně konala tak, že v porotě nebyli žádný muži. Vyhrála to velice půvabná žena, 35 letá. A dneska jsem si o ní všechno možný přečet. O ní musíte všechno vědět, jinak ten půvab toho, že ona je mis, nemůžete patřičně prožít, protože konceptem té mis bylo, že jde o vnitřní krásu. A já jsem to teda popsal rovnou z německých novin, jak oni to definují, abyste věděli. Tak je to Charlotte von Haase, vyrostla v Namíbii, žije v Kýlu, ale je to Němka. Čili je kosmopolitní. Čtu vám to z německých novin, z Deutsche Zeitungu nebo čeho. Má bakalářský titul z anglické literatury, závorka kosmopolitní. Provozuje zásilkový obchod s vintage oblečením, závorka soběstačná, samostatně výdělečně činná. Je nejstarším účastníkem soutěže v 35 letech, to jsem si všimnul já. A zároveň nejstarší sečna v historii té soutěže. V závorce odvaha. Má tříletého syna, rodina, solidarita, vstřícnost, charita, síla. Má raději kalhoty, protože nepotřebuje sukni, aby mohla vyjádřit svoji ženskost. Jako já. Mám s ní hodně společného, jsem zjistil. A jenom mě zaujalo, že muži nemůžou být v té porotě. To znamená, že bychom perspektivně možná dospěli k tomu, že na mužský fotbal budou chodit jenom muži, ženy ať si chodí na ženský, na mužský hokej jenom muži, ženy ať si chodí na ženský, že by celá ta emancipace a ta korektnost vedla k té krásné segregaci, která tady byla na začátku minulého století. To snad ne. Tak tam něco opravte, nějak to jde blbým směrem. No a pak, co samozřejmě prožíváme všichni, to je koronavirus. Upřímně řečeno, něčím to ve mně vyvolává stejné obavy jako komunismus. Někdo to přivleče a dostaneme to všichni.